Pro pozemského člověka je podle Laurencia dokonalé duchovní bytosti a duchovního učitele lidí typická přítomnost nesností. Uvádí jich 70, ale já uvedu jen některé. Lhaní, pýcha, umíněnost, paličatost, vznětlivost, urážlivost, neschopnost odpouštět, prchlivost, všetečnost, posměvačnost, závist, nevěrnost, beztaktnost, smyslnost, nestřídmost, nestydatost, pomstichtivost, poživačnost, kritičnost, pochybovačnost, svárlivost, žárlivost, pomlouvačnost, prázdné plácání, nevděčnost, lakota, domýšlivost, povyšování se, zbabělost, vrtkavost, nepořádnost, povrchnost, nechuť k práci, ješitnost, nespokojenost, netrpělivost, náladovost, panovačnost, slídivost, namyšlenost, vypočítavost, nespolehlivost, netolerance, nedbalost nebo třeba nečestnost. Laurentius doporučuje udělat si bilanci svých necností. Mnohokrát jsem to slyšela, pokývala hlavou a výčet zběžně prolítla. Až jednoho dne jsem se rozhodla a soupis provedla. Vznikla dlouhá řada mých vad. Byla jsem překvapená, nečekala jsem, že mám tolik skvrn na vnitřní kráse. Sepisování mě však velmi zaujalo a jak je mým zvykem, následující den totéž dělali všichni mí žáci. Upozorňovala jsem, že je třeba se na sebe dívat bez příkras a bez omluv. Všichni jsme si přitom uvědomili, co vad na charakteru máme. Dohodli jsme se, že čas od času se k seznamu vrátíme a všichni jsme doufali, že dokážeme nějakou necnost odstranit. Nejúspěšnějším bojem proti negativním návykům je důsledná kontrola pocitů, myšlenek. Pak také návyk sebeovládání a kapka pokory. Na druhém nás nejvíc zlobí to, co i my máme v sobě zakořeněné. A tak je dobré začít přemýšlet nově. Třeba není zrnko pravdy ve slovech, která mě tolik dráždí. Nedělám chybu, kterou nevidím a kterou si nechci přiznat. Nehledejme ve slovech, která se nám nelíbí, pouze negativní obsah. Zkoušejme jejich pravdu. Nejvíc nás uráží a zlobí na druhém člověku právě ta vlastnost, kterou máme sami. Jakmile se však zbavíme necností, které nás ruší u ostatních, ztratíme zájem o jejich kritiku, protože pochopíme, že ten či onen je na cestě, kterou jsme i my sami kdysi procházeli. Přiznání si vlastních slabostí a úspěch snahy je napravit vzbuzuje s každým krokem vpřed stále víc vnitřní radosti, zvláště když víme, že na zemi je možné vše nesprávné 600 až 800krát rychleji napravit než po přechodu do nadzemí. A tak šťasten, kdo tuto příležitost využívá. Důležitým pomocníkem pro poznání vlastních chyb je dostatečné pozorování, jak často se stále stejná chyba vrací a kde je zakořeněna. Při poznání pramene, z něhož vycházejí, prosme hned o pomoc božské pomocníky, kteří nám dají sílu bojovat,
a při příští příležitosti nás upozorní: dej pozor, to jsi už tolikrát udělal a teď je to tu zase. S každou přemoženou slabostí však rosteme a sílíme, ale nesmíme být přesvědčeni, že jsme ji již plně zvládli. Nedobré síly využívají naše rozumové vědomí myšlenkami: tuhle chybu si už dávno překonal. Je nutné nenechat se mýlit a tvrdě zasáhnout. Přemožení nedobrých návyků a chyb vyžaduje dlouhý čas, mnohdy celý život. Čistá, vysoká bytost, duchovní učitel Nell, vzkazuje: víme, že jste lidé a podléháte chybám, které jsou vám vnucovány. I Bůh si je toho vědom a slabé přestupky toleruje. Ovšem víme i to, že nemáte chuť si vlastní necnosti přiznat a pracovat na jejich zvládnutí. Uvědomte si ale, že každá slabost, chyba, nedobrý návyk nezůstají bez následků a musí být později vyrovnány. Každá zvládnutá slabost je prospěšná nejen pro vlastní vývoj osobnosti, ale také pro růst pomoci a podpory vlastním příkladem a zkušenostmi ostatním bojujícím. Před krátkou dobou se k nám vrátil člověk žijící na zemi a při rozboru o promeškaných úkolech, které měl splnit, ale nesplnil, se hájil slovy: to všechno jsem měl dělat, ale k tomu jsem neměl čas, byl jsem pořád zaměstnaný, stále mě někdo potřeboval. Ale bylo mu řečeno: ukaž, jaké skutky, kolik bohatství jsi přinesl. Nic. Většina z vás nemá čas ani na přemýšlení a ještě méně na uskutečňování toho, co je na zemi jeho úkolem: práce na vlastním vnitřním růstu. Když přijde jeho čas a vrací se zpátky tam, odkud na zem přišel, nepřináší si nic z toho, co je pro jeho budoucí život pravým bohatstvím. Co říkal Ježíš? Příteli, proč si nepřišel v slavnostním šatu, který král každému z vás daroval? Oslovený nebyl schopen odpovědět. Jeho oblek byl špinavý, plný skvrn. Nemohl jít ke slavnosti, musel odejít tam, kde panuje nářek, tma a lítost nad promarněnými příležitostmi. Slavnostní šat jsou provázející vás cnosti, které vás mají zahalovat již na zemi. Cnosti jsou světlo, harmonie a touha oprostit se ode všech nízkých návyků, vlastností a chyb. Dělejte vše pro jejich získání. Probuďte se k životu nadřazenému hmotě, která je doposud hlavním cílem vašeho denního snažení. K životu hmotě nadřazeného ducha. Příkladem vám může být Kristus a pozemští přátelé, kteří na zvládnutí svých necností důsledně a trpělivě pracují. To, co dokáží oni, dokážete i vy, jestliže chcete a prosíte o sílu, která vám bude dána. Zpracováno podle knihy Gisely Weidner Řekni ano Bohu a svému životu a podle knihy Síť světla.